Dobrý den, já jsem Pavel Štrun, svým dnešním hostem je Milan Hnilička, poslanec a vládní zmocněnec pro sport. Pane poslanče, dobrý den. Dobrý den. Mám pro vás ten nejvíc klišé dotaz, který mě může v souvislosti s vámi napadnout. Kdy bude další Nagano? No, to je pěkné, no. To je velmi těžká otázka. V současné době, tak jak na tom obecně kolektivní sporty jsou, tak. A když se bavíme o hokeji konkrétně, tak přestože je tam určitá zlepšená tendence v juniorských národních týmech, tak v tom Ačku zatím máme problém se probojovat skrze čtvrtfinále, tudíž další Nagano, těžko říct, nechci být pesimistou, ale myslím si, že nás čeká ještě hodně práce, nebo hokejový svaz a hokejové kluby čeká hodně práce, aby začali znova vychovávat reprezentanty takové, které by měly šanci si o to zlato zabojovat. Jaký je rozdíl mezi vámi a těmi, kteří by teď o to zlato měli bojovat? Co se stalo? Tak obecně ten sport šel dolů. To není jenom hokej. Děti dneska mají trošku jiné zvyky, než jsme měli. My mají více možností nejenom sportovat. My jsme vyrůstali v době, kdy jsme přišli ze školy, šli jsme před barák a hráli jsme různé hry na honěnou, různé sporty a tak dále. A těch sportů zároveň ale nebylo tolik. Jo. Víceméně většina z nás hrála. V zimě hráli hokej, v létě fotbal. Co občas, příroda dala? No. Občas nějaký basket, v zimě jsme lyžovali, ve škole jsme se museli naučit plavat, bylo to všecko takové přirozené a tělocvik byl velmi oblíbeným předmětem ve škole, jak se neučit, jo? A vyblbnout se během školní docházky. Dneska se tohleto opravdu otočilo a děti už se tolik nepohybují, mají spoustu lákadel, sociální sítě, všichni známe ty jejich tablety, telefony, které jsou obrovským lákadlem, které my jsme neměli. A je potřeba pracovat s dětmi tak, aby jsme znova našli pro ně tu zálibu v tom sportování, ať už je jakékoliv, ale, to je ta nejsložitější cesta, která nás čeká. Řekl byste, že možná určitý dobrý standard, blahobyt, vlastně kazí ten hokej, když zůstaneme u něj? Tak obecně tak. Možná já si vzpomínám totiž ze svého rodného města, když spolužáci, kteří chodili do hokejové třídy, tak kteří museli vstávat ve 4 ráno. Chodili prostě na led v 5, v 6 a pak šli ještě do školy. Dneska řada rodičů vám třeba řekla, no je to příliš náročné na to dítě, tak jenom jestli z tohohle pohledu se to prostě změnilo. Rozumím. Nějaká větší pohodlnost. Já vám odpovím, Marián Jelínek má skvělé semináře pro rodiče na tohleto téma. Žijeme prostě v době blahobytu, je to na jednu stranu skvělé, nicméně motivačně pro ty děti je to dneska hrozně těžký. My jsme, když si vzpomeneme jenom na sebe, tak jsme chtěli hrát v zahraničí, dostat se za hranice, což jsme tenkrát nemohli. Že jo? Sport byl tím nejlepším nástrojem, jak se podívat možná do některých západních zemí, řekněme. To dneska není, naštěstí, děti můžou cestovat po celém světě, rodiče jsou na tom různě ekonomicky, takže některé děti tu možnost mají procestovat celý svět už jako mladé, tudíž tam se smazává tato motivace. Zároveň dneska vidí, díky médiím je veřejné, kolik ty hvězdy vydělávají peněz, což je taková negativní motivace, protože dost často jsou tímto motivováni rodiče a těžko se jim divit, když potom vidí, že těm, kterým se to povede, těm profesionálním sportovcům, tak si opravdu vydělají velké peníze, zajistí jak sebe, tak své rodiny na několik generací, tudíž chápu, že to je lákavé. No. Role státu v podpoře sportu, tak kdo jiný by tomu tedy měl rozumět než vy, vlastně propojení sportu, politiky, co státu chybí k tomu, aby něco takového podpořil? Protože zase já se vrátím do svého dětství, kdy 15-tisícové město Rokycany v podstatě na ten hlavní sport mělo halu. Házenkářská hala, lední hokej, fotbal, gymnasti, volejbalisti. Co mi uniká tedy? A co můžete vlastně udělat vy, protože říkal jsem to vaše propojení, sportovně politické. Když budeme mluvit o roli státu, tak je potřeba zmínit nejenom státu jako vlády, ale samozřejmě kooperaci krajů a měst, protože tyto všichni se podílejí na jakési tvorbě té státní sportovní koncepce. A to je něco, na co já poukazuju se v posledních 20 letech. Opravdu ta práce s tím pohybem se zanedbala. Sport jako takový, přestože to je absolutní fenomén, dotýká se nás úplně všech, od dětí až po seniory, tak sportovní infrastruktura,
zanedbaná. Spousta tělovýchovných jednot má stará hřiště nebo nevyhovující hřiště. Města se samozřejmě po revoluci věnovaly výstavbě různých kanalizací, chodníků, zvelebování svých, řekněme, měst, ale dost často se zapomínalo na sport, proto vlastně v podstatě i já jsem skončil až v té politice dneska, když jsem skončil s aktivní kariérou. Začal jsem pracovat s dětmi na hokejovém svazu a zjistil jsem, že prostě takhle to dál nejde, že ten stát systematicky vůbec v tom, s tím sportem nespolupracuje. Takže 20 let nám byly děti jedno ve smyslu sportovním nebo nějakém? Podcenili jsme ten vývoj, protože když si to vezme, ještě před 20 lety jsme měli úspěchy z těch minulých generací, to už je třeba ještě stále generace. No, tak to je asi ta vaše, no. Naše, moc nevím. Kde, ať už to byl fotbal, nebo hokej. Já už jsem se potom přestal modlit u televize, to bylo na gále, tak už jsem se na to vykašlal. Už jsem nějak i dospěl potom. My se bavíme o tom vlastně nejvyšším článku, který je vidět, to je ta reprezentace, jasně. Ale postupně nám pod Prahově začal upadat ta tělesná výchova a ten pohyb těch dětí, který je strašně důležitý pro ty další generace. No, řekněte mi, promiňte, ale vy to asi vidíte na vašem příkladě, když vidíme právě reprezentaci, kde jsou hráči, kteří skutečně hrají za velké peníze a ještě dostanou prostě za to hraní v té reprezentaci jakoby další peníze. Já možná chci působit jako úplný naiva, ale jestli třeba ty peníze by vlastně neměly spíš jako plynout na těm nejmenším klubům, oblastním nějakým přeborům a tam právě začít, řekněme, jako s těmi minižáky, dorostu. Přesně a to tak, jsem. Protože pak hrát za ten stát je vlastně jako čest, ale já jsem jako naivní. Takže ne, nejste naivní, ale přesně to jsem myslel tím tou podporou toho sportu obecně. Jasně. Ten stát by se měl starat o podporu mládeže, nebo stará se hlavně o podporu mládeže, tak aby vytvářel co nejširší tu pyramidu dole, tu sportovní, co nejširší základnu sportovní pro jakýkoliv sport. A potom do toho přijdou ty kluby a ty už si vyzobávají a ty různé sporty už si vyzobávají ty talenty a už s nimi pracují tak, dál. Kluby za a pak zase ten stát přebírá tu zodpovědnost za tu reprezentaci a společně se svazy se snaží nastavit podmínky tak, aby ty talentované děti mohly mít podmínky takové, aby mohly reprezentovat co nejlépe. To je jednoduchý systém, byl tady vždycky. Trochu jsme ho opustili, některé okolní státy evropské si to od nás vzali, tento systém, a jsou v tom úspěšné. My dneska se to snažíme v určité fázi modifikovaně zase trochu vrátit, ať už jsou to sportovní třídy, tréninková střediska mládeže, co tady byly. No, dneska, to si pamatuju, když dneska, přesně tak. Dneska to chceme nahradit akademiemi, ale je to o té spolupráci s krajem, s obcemi a hlavně ten stát jako takový musí vzít tu roli. Vy jste zmínil jedno slovo, koncepce, nějaká celková koncepce. Já když se ale třeba podívám za tu neexistující koncepci, jestli vlastně za to nemůžou tak trochu i vrcholní politici, protože já vždycky, když Martina Sáblíková uspěje, klobouk dolů před jejím úspěchy, a kdykoliv ona uspěje, tak se najednou objeví hala pro Martinu Sáblíkovou, respektive pro rychlobruslení. Jestli to není takové výkřikové. Já skoro se obávám, kdyby někdo uspěl v sumu, jestli to neznamená, že se tady budeme přejídat, protože chceme každý najednou uspět. Teď to berte prosím jako nadsázku, ale jestli to právě není důkaz toho, že ta koncepce není, že takové to nadšení pro před 2-3 lety biatlon, teď, nebo ne teď, Martina Sáblíková, to už je pořádný porcelán, kdy ona vlastně se jí vede dobře, ale spíš jestli mě tam trochu ta koncepce chybí. Je to přesně o tom, proč vlastně dneska já jsem vstoupil do politiky. Jediný důvod, aby jsme nastavili systém v tom sportu a nastavili úřad, když už to nemůže být ministerstvo, alespoň agenturu pro sport, která se systematicky a metodicky prostě tomu sportu bude věnovat. Od toho úplného prvopočátku, kdy dítě přijde do školky a do školy na tělocvik, až po tu reprezentaci. To je něco, co jsme opustili, kdysi jsme tady mívali jakési ČSTV, to se pak přeměnilo v ČUS, byly tady několik střešních organizací, tady stále funguje, ale stát jako takový za to nebral tu zodpovědnost dostatečně, i když sport byl umístěn na ministerstvu školství, což určitou logiku má, ale jenom jako jedna z oblastí nebo jedna z činností, a to školství má spousta svých činností a důležitých, tak ten sport tam dost často byl tak jakousi popelkou, a to je to, o čem já mluvím, že ten stát tohle to podcenil, a pevně věřím, že tohle to teďko napravíme a vytvoříme úřad takový, který se opravdu bude starat o ten sport jako takový. Věříte si na to, protože ten sport, co si budeme povídat, vrcholový sport, to jsou vrcholové peníze. Každý si chce asi trochu sáhnout na ty obrovské částky.
Povede se vám, nebo je to možné uspět? Protože když to bylo na ministerstvu školství, vlastně protože teď se bavíme o té Národní agentuře sportu, který byste měl vést, pakliže všechno tedy půjde tak, jak pan premiér naznačil. Jestli to není, prostě se ty obrovské peníze hnou z jednoho ministerstva z jednoho úřadu na druhý úřad. Kde je ta garance skutečně, že se něco změní, že bude myšleno na ty, řekněme, ty okresní přebory, když to přeženu? Tak tahle ta garance se částečně týká teďko té nově přijaté novely o podpoře sportu, kde tam jednak byly přijaty opatření, kdy ta agentura bude definovat oblasti, do kterých chce investovat peníze a bude to schvalovat vláda, takže tam vláda bude mít přímý vliv na to, kterým směrem ten sport se bude vyvíjet. To, že to vezme ten odbor, nebo ten odbor sportu, že vyjmeme ze školství, dáme ho stranou na jakýsi pedestál, přímo pod ústřední správní orgán. Samostatné ministerstvo, někdo by tomu řekl. No, teď, ale to je přesně to, co to sportovní prostředí po čem volá už léta. To je to, co nám tady chybí. Protože jenom významově, když se nebudeme bavit jenom metodicky, ale v číslech, dneska ze sportování jako takového jde do veřejných rozpočtů 60 až 70 miliard. My zpátky reinvestujeme jako z té centrální úrovně 7. Doteďka to bylo 5 a méně, tak to je přece absolutní nepoměr. Pak se nemůžeme divit, že ten sport, ať už vrcholový nebo obecný, prostě šel dolů. Tudíž to je něco, co já říkám, biju na poplach a říkám, já jsem zástupce sportovního prostředí, i když teď jsem si teda řekněme, odskočil do poslanecké sněmovny, ale jinak to nejde a tam jsem se snažil všechny přesvědčit a dva roky jsem s nima, nebo rok a půl jsem se všemi komunikoval, aby jsme právě tohleto všem vysvětlili, že je opravdu potřeba zabrat, že to není jenom o nějakém sportování si někde v rámci kroužku, ale to se týká prostě i zdraví všech té naší nadcházející generace a tak dále. Já vím, že to možná zní nezábavně, ale to je opravdu součást. No ne, tak jsou to taky trošku ty fráze z těch brožurek, proto se doptám. Co to reálně pro rodiče bude znamenat? Co to reálně, protože ten nepoměr je obrovský, 70 miliard versus 7 miliard nebo 5 miliard, které dosud šly. Když bude mít někdo syna nebo dceru, pětileté děti, čtyřleté, bude chtít dát nějaký sport, co je ten ideální scénář? Protože všechno je o penězích. To znamená, že nebudou muset kupovat brusle, nebudou muset kupovat brankářská výstroj, no tak to je pořádná raketa. To by mělo už všechno být? Ideálně, když to teď použiju zpátky trošku k hokeji, se vrátím, kde jsem teda působil v tomhletom rozvojovém programu. Už dneska v hokeji, mám pocit, že to je 5, možná už 7 let, funguje program, kdy každý klub, který je zaregistrován v Českém hokejovém svazu, je jich zhruba 150 nebo 160, obdrží každý rok výzbroje pro ty nejmenší v hodnotě 70 až 100 tisíc. Na to ten Český hokejový svaz dostává dotace od státu. Je to proto, aby děti v prvních pár letech si nemuseli právě tu výzbroj kupovat, možná brusle, protože z nich vyroste to dítě, ale takovou tu nejdražší výstroj, hokejky, tak to dostane od toho klubu. To je ta cesta, která by se měla nastavit pro všechny sporty. Dneska rodiče, mám pocit, utrácí až 80% těch peněz, které jdou do sportu, tak to jde z domácností, což je teda nepříjemné, ale... No je to strašné. Ale je taky potřeba si opravdu uvědomit a my potřebujeme pracovat s rodičem a to je to nejdůležitější, že rodiče potřebují ty své děti přesvědčit o tom, že se hýbat musí. Oni prostě potřebují kvůli svému zdraví a i kvůli tomu učení, kognitivní funkce a něco a tak dále. Je to prostě pro ně důležité, aby se hýbali aspoň tu hodinu denně, aby nahradili to, co jsme mývali my přirozeně. Ten přirozený pohyb před barákem, ta moje generace, všichni o tom mluvíme, ale ono to dneska už spontánně se neděje. Tudíž ty rodiče mají tu zodpovědnost a musíme je vzdělávat o tom, co vlastně se stane, když ty jejich děti se budou neustále omlouvat z tělocviku a hýbat se nebudou. Dobře, ještě dovolte jednu věc právě k oné Národní agentuře sportu. Lukáš Bartoň z Pirátů, když právě ve sněmovně byla ta debata ohledně transparentnosti peněz. Tak on říká, předložený návrh zákona tu transparenci neobsahuje. Navrhli jsme úplně nejobyčejnější opatření a to, aby měli transparentní účet. Abychom věděli, do jaké organizace ty veřejné prostředky putují. Ani toto nebylo přijato. Mluví zřejmě o nějakém svým pozměňovacím návrhu. Proč něco takového není? Protože jsme to vůbec neměli vydiskutováno se sportovním prostředím. Dneska, když se bavíte program Můj klub, to je program, kde ze centrální úrovně jdou peníze až do toho nejmenšího vesnického klubu.
To je, myslíte, nereálné? Když jsou třeba prezidentské volby, tak všichni si zřídí ty transparentní účty, kam přistály peníze a pak... Jo, ale dneska já vám chci říct, že... Tvorba plagátu Miloš Zeman, 1000 korun. To není o tom, že my bychom nechtěli, aby měli ty transparentní účty, ale transparentní účet znamená, že si zřídí další účet, musí si zřídit další účet na té vesnici. Hmm. Oni dneska mají problém vůbec si zažádat o tu dotaci v tom formátu, jak je to dneska nastaveno. Ta administrativa je tam poměrně, není úplně složitá, ale není to tak jednoduchý. V důsledku toho nám dneska z cirka 10 tisíc sportovních klubů, které v republice máme funkční nebo aktivní, ano, si zažádalo v loňském roce 4 000. Ale to se to teda už zlepšilo, protože o tom sportu se hodně mluví a snažíme se vytvořit lepší podmínky v rámci toho dotačního programu Můj klub, tak je to 6,5 tisíce klubů. Ale my bychom potřebovali, aby se zažádalo 10 tisíc klubů, aby opravdu takže ty peníze prostě došly všude. Je to administrativa? Nebo je prostě to nárůst administrativy, který nebyl oddiskutován s tím sportovním prostředím. Já jsem fakt jako rok a půl hodně komunikoval s těmi zástupci. Aby ty kluby prostě řekli, za co ty peníze utratí. Ale teď nepleťme si to, že v rámci té kontroly my se na ně nemůžeme podívat, na ty peníze. Můžeme, naopak. My chceme vytvořit odbor kontrolní, jasně, silnější, než je doposavať. Ale to neznamená, že na ty peníze není vidět. To, co Piráti nebo to, co kolega Bartoň navrhuje, je zřízdit další účet a zase si vést ten účet a mít to transparentně. V ideálním světě možná ano, ale my se snažíme chovat reálně tam, kde jsme dneska. Několikrát zmiňujete, že jste si vlastně odskočil do té politiky. Jak se to na člověku ze sportovního prostředí, který tam byl vlastně celý život, promítlo? A teď ještě, vy vlastně jste hnutí ANO, byť nestraní hnutí ANO, tak baví se s vámi všichni lidé, když jste přijel se zlatou medailí? Tak hnutí ANO má spoustu příznivců a také spoustu kritik a řadu kritiků. No. To je potřeba takto vnímat. Já jsem do té politiky vstoupil z jednoho a jediného důvodu, a to je sport. Sport je můj život. Já jsem se, když jsem dělal na hokejovém svazu, tak jsem se věnoval mládeži, trenérům mládeže a rozvojovým programům a tenkrát jsem mě ta cesta zavedla k tehdejšímu ministrovi financí, což byl pan Babiš, současný premiér, a ten naprosto jasně dokázal rozklíčovat tu problematiku, kterou jsme v tom sportu měli a navrhl mi, jestli opravdu to myslím vážně a chci s tím sportem něco udělat. Takže mi dává tuhle příležitost se prezentovat v poslanecké sněmovně za hnutí ANO a já jsem to zvažoval a prostě jsem se rozhodl, že tohleto je ta cesta, prostě věděl jsem, že on je rozhodnutý, že to dodrží tenhletu dohodu, takže a dneska jsme tady, kdy já mám stále jeho podporu. Řešíme tu Národní sportovní agenturu a s tím sportem se opravdu něco děje a peníze do sportu hlavně se opravdu navýšily. No, mě spíš jde o to, trochu utíkáte, mě spíš jde o to, co je právě taková defenzivní hra tady se vyvinula. To, co se říká právě o, nebo to, co se říká, to, co se píše, vytýká Andrejovi Babišovi, řekněme ten, že ve střetu zájmů, kauzy Čapí hnízdo, dluhopisů, jestli je to, nad čím přemýšlíte, jestli vám to lidi vytýkají, třeba někdo přijde z hokejového prostředí a řekne, Milane, jak jsi mohl? Jo, tak to se mi stává samozřejmě často, lidi občas i na ulici mi něco takového řeknou, ale já tohle v podstatě, ne, že bych to neslyšel, ale já jsem tak soustředěný na to, aby jsme pro ten sport vybojovali to, co to sportovní prostředí a politické sportovní prostředí celou dobu vlastně po čem toužilo. A to je to ministerstvo nebo případně prostě samostatná entita, která bude mít svoji rozpočtovou kapitolu, aby ty peníze, které prostě jsou určeny na sport, šly opravdu do sportu. A takže ty kauzy prostě... Já se snažím to nevnímat. Je to samozřejmě, je to součást toho života. Nejsem slepej ani hluchý, ale zase z toho profesionálního sportu jsem zvyklý na to, že člověk, když chce něco dokázat, tak se musí zaměřit přesně na ten cíl. A pro mě ten cíl je vybudovat pro sport co nejlepší podmínky. Jeden citát nakonec. Jiří Šlégr, když se loučil se sněmovnou, řekl, pro někoho je to směšné, ten jeho projev. Já jsem rád, že až se ti sportovci za sebou od někud vracet, tak se s nimi přijdete vyfotit, to řekl poslancům. On přitom ale zároveň řekl, že se vrací do čistějšího prostředí. Opouští politiku a jde do sportu do čistějšího prostředí. Je politika špína o tom roce a půl? Je hokej čistější než ta politika? I
No, tak... Já jenom, jestli budete mít podobný proslov, srovnává, až budu končit. Ne, já možná, já nevím, jaký budu mít já proslov, až budu končit. Jasně. A kdy budu končit, ale možná se znova vyjádřím v podobným tendencích jako v předchozí otázce. Já se snažím soustředit na to, aby přesvědčil politiky o tom, jak je sport důležitý a jaké potřebujeme nastavit podmínky pro to, aby ten sport se v Česku rozvíjel. Aby opravdu pochopili, jak důležitý obor ten sport pro nás občany je. A snažím se nevnímat a zažil jsem si za ten rok a půl takový to up and downs, jak se říká, nahoru dolů, chvilku vám to někdo schvaluje, pak zase jde proti vám, pak se to zase vysvětlí. To je ta politika asi a je potřeba se umět se všemi domluvit a hlavně mít čistou hlavu a vědět, co chcete dokázat. Takže já nebudu říkat, že politika je čistší nebo špinavější, je to určitě větší hra, než je jenom samotný. Je to prostě třeba úplně jiný sport. Úplně jiný sport, ale je potřeba opravdu vědět, co chcete dokázat a jít za tím. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji moc za pozvání.